puta. Cu boțul de? Na to slone, ale nu e mană. A vidíš, jaký má chobot? Mám chobot. To je velké, viď? Má to, má také... To jsou ty Afričani, ty... Jak se hraje za sudem pevným? Pustíme Alisa ta Pavlovské, aby se dostavil z pokladní pivo. Jak se hraje? Thank you.